Zdraví vás Josef Votový, váš realitní makléř. Právě se nacházím v pražských Studulkách, kde bych vám rád představil byt k prodeji. A co vás čeká? Rezidenční bydlení, dispozice 2+1, vlastní terasa, vlastní malá zahrádka, vlastní garážové stání a sklepní koje. A co vás tady čeká? Spousta klidu a zeleně. Tady prostě chcete žít. Pojďte se podívat.